Tak dobrý večer, zdravím vás na tiskové konferenci právě po skončeném utkání 29. kola Gambrinus Ligy mezi FK Dukla Praha a FK Mladá Boleslav. První část tiskové konference a hodnocení hostujícího trenéra pana Ladislava Mináře. Dobrý večer. Tak pokud bych měl to utkání hodnotit a bral bych to od 0 do 100%, tak první poločas bych označil minus 20. Tam nemá cenu absolutně, abych chtěl něco hodnotit, protože tam prostě nebylo co z naší strany hodnotit. Pro mě to, co jsme předvedli první poločas, tady byla ostuda. A za ten první poločas se stydím, já doufám, že se stydí i hráči a bychom se měli omluvit tam těm pár lidem, kteří tady přijeli z Boleslavy a fandili jim. Co se týká druhého poločasu, tak si myslím, že už jsme byli v daleko větší kvalitě, ale bohužel, když prohráváte poločas 0-0, tak nemůžeme čekat zase až takový velký zázrak, že by jsme to tak jednoduše otočili. Střelili jsme poměrně brzo gól, měli jsme tam možná ještě takový dvě, tři příležitosti na to, aby jsme skórovali, ale už se nám to potom nepovedlo a samozřejmě pak, když urazíme toho fotbalového tam nahoře a nebo se představíme v prvním poločase, jak jsme se představili, tak nemůžeme chtít od toho, že by nám to hned tak vrátil zpátky. Takže já nebudu zastírat to, že jsem zklamaný. Myslím si, že ani jednomu to nebylo pod nějakým tlakem, tak si mohl i zahrát normální kvalitní fotbal s nasazením a s chutí, ale bohužel mě ta první půle převládá všechno, co mi převládnout mohla. Dobrý den, vítám vás na tiskové konferenci FK Dukla Praha a než vám předám slovo, poprosil bych trenéra Luboše Kozla o zhodnocení utkání. Tak dobrý den. Tak my jsme věděli, že nás čeká těžký utkání se soupeřem, který každoročně má ambice na poháry. Navíc nám se proti Boleslavi nedařilo, v těch předchozích třech utkáních jsme s nimi nezískali ani bod. Každý zápas nás navíc trestali ze standardek, což v čem jsou velice silní. Tak já si myslím, že dneska to rozhodlo to, že jsme se první poločas dostali do dvougólového vedení, což se ukázalo v dalším průběhu jako dostačující. My jsme v té první půli si myslím byli hernější, fotbalovější. Řekl bych, že jsme byli i silní poměrně nahoře a díky tomu jsme se dostali k těm dvou brankám. Druhý poločas jsme do toho nestoupili moc dobře, podobně jak s Brnem vlastně soupeř snížil si za 10 minut, paradoxně ze standardky a tím samozřejmě ucítil šanci a my už jsme tu naši hru nehráli jak první půli. Řekl bych, že i ten pohyb už náš byl horší, díky tomu z toho vyplývali hodně faulů. Ta hra už neměla takový tempo jak první půli a ty standardky, prostě každá z nich samozřejmě byla nebezpečná, oni to hodně nakopávali a druhý poločas byl soupeř určitě byl lepší. My jsme měli jednu, dvě, tady vlastně takový breakový situace, z kterých, kdyby jsme dali na 3-1, tak by toto utkání asi rozhodlo definitivně. Tomáš Berger vlastně s Petrem Malým skoro 2-1 a tady jednou Luboš Kalouda ze strany, kdyby zachoval větší klid, možná taky to šlo vyřešit líp. Bohužel se tak nestalo, takže to bylo otevřené až do konce a my jsme potom těch posledních 20 minut se snažili líp bránit a řekl bych, že to se nám poměrně dařilo, protože už jsme toho soupeře do nějaký ložený šance nepustili a díky tomu jsme to cenný vítězství ubránili a my si ho ceníme a vážíme, protože potvrdilo to naší vlastně celou sezónu tady, kdy jsme prohráli akorát z Plzní a víceméně jsme chtěli nebo měli, přáli jsme si takovýhle konec, protože je to určitý jakoby poděkování i těm lidem, když se s nima loučíte vlastně s vítězstvím, takže s tím jsme spokojení a jsme za to rádi.